Dobrý den, v tomto cvičení se podíváme na výpočet dvojného integrálu. Vezmeme si to už tak, abychom měli i nějaké fyzikální aplikace. Rozumějte spíš nějaké praktické využití. Takže první úloha bude vypočítat dvojný integrál z funkce y na druhou dx dy přes průřez, který je ve tvaru obdélníka o straně a a b, a ten obdélník umístěn do soustavy souřadnic, tak jak je na obrázku, takže počátek soustavy souřadnic je ve středu toho obdélníka. Jo, to znamená, že ten obdélník se dá zapsat tady těmito nerovnicemi. X je mezi plus minus a půl a y je taky mezi plus minus b půl, kde a je rozměr vodorovné strany a b je rozměr svislé strany. Tento integrál se nazývá kvadratický moment vzhledem k ose x, protože vlastně integrujeme vzdálenost pro každý bod, integrujeme druhou mocninu vzdálenosti od osy x, a to je důležitý pro posouzení vlastně rotačních vlastností toho průřezu vzhledem k ose x. A u třeba nosníku, který má takovýhle průřez, jo, tady by to pokračovalo dál dozadu a byl by to nosník s tím daným průřezem, tak to je veličina, která přímo souvisí s tuhostí toho nosníku. Pochopitelně, že roli ještě hrajou třeba materiálové konstanty a další vlastnosti, ale to, co můžeme ovlivnit tím průřezem, tak to je daný právě tady touto veličinou. Jo, my potřebujeme vlastně posčítat všechny příspěvky, které jsou tvořeny druhou mocninou vzdálenosti od osy x. Potřebujeme posčítat přes celou tady tuto množinu. No a přesně tady na tohle je ten dvojný integrál. Takže taktika je taková, že vzhledem k tomu, že máme integrál přes obdélník, to znamená, že x a y je v pevných mezích, a integrujeme funkci, která je ve tvaru součinu funkce proměnné x krát funkce proměnné y, no to y na druhou si formálně můžeme napsat jako 1 krát y na druhou, toto je ta část, která závisí na tom x, konstantní funkce je taky funkce, čili i když tam to x nevidíme, tak to můžeme tímhle způsobem brát, tohle je ta část, která závisí na tom y, čili z těch tří variant Fubiniovy věty si vybereme tu, která je pro nás nejpohodlnější, a to ta, že integrujeme tak, že rozdělíme jako součin integrálu v té proměnné x krát integrál v té proměnné y. Já tady ještě tu variantu promítnu. Tak tady to je, jak je to z přednášek, varianta té Fubiniovy věty, která přepisuje dvojný integrál na dvojnásobný v případě, že integrujeme přes obdélník a máme součin dvou funkcí jedné proměnné. Takže zase to zblikneme a ten první integrál, ten je velice příjemný, protože vlastně integrujeme jedničku. Integrál z jedničky bude x v mezích od minus a půl do a půl. Ten druhý integrál z y na druhou je y na třetí lomeno třema. Jo, integrujeme přes proměnnou y od minus b půl do b půl. Když tam dosadíme, tak nejdřív ten první integrál, tam se dosazuje jenom x, takže máme a půl minus minus a půl, to je dohromady, já už to tady budu psát, a půl plus a půl, či to je dohromady a krát, a tady k b půl na třetí, to je b na třetí lomeno 2 na třetí, to je 8 a ještě děleno třema. A tady to stejný se znamínkem minus, čili minus b na třetí lomeno 8 krát 3. Ty dva minusy dají dohromady plus a b na třetí lomeno, tady je vlastně 8 krát 3, to je dvakrát, čili mám vlastně 2 krát b na třetí lomeno 8 krát 3. Ta dvojka se proti té osmičce zkrátí, zůstane tam 4, 4 krát 3 je 12, čili 1 dvanáctina a krát b na třetí, potom bude ten kvadratický moment obdélníka.
si vzpomenete na úlohu, kterou jsme řešili na začátku semestru, myslím si, že to bylo třetí cvičení, kdy se z kulatiny měl vyříznout trám takový, aby jeho tuhost byla co největší. No a přišli jsme na to, že je lepší řezat něco, co je spíš na stojato, než na placato. Tak tam jsem v součásti toho zadání bylo, že se má zařídit to, aby A krát B na třetí bylo maximální. Jo? Proč? Z fyzikálních důvodů, trošičku jsme si to objasnili pomocí Buckinghamova pi teorému a teď to máme spočítaný teda i fyzikálně zdůvodněným postupem. Tak, další příklad je, že zkusíme vypočítat takovou nějakou průměrnou hodnotu veličiny x na trojúhelníku. Tím vlastně, když budeme uvažovat třeba trojúhelník, který by měl spojit rozloženou hmotnost, tak vlastně určíme xovou polohu těžiště. Vezmeme si takový jednoduchý trojúhelník, který je pravouhlý a prochází body 1, 0, 0, 1 a 0, 0, čili tady ho mám vyšrafovaný. Rovnice tady této strany je y rovná se 1 minus x. To znamená, že to x je mezi 0 a 1. Jo? Všechno se to odehrává nad intervalem odsud sem. A y je sevřený mezi vodorovnou osou, to znamená y rovná se 0, a tady tou přeponou toho trojúhelníka, jo? Čili tam y rovná se 1 minus x. Přestože zase integrujeme funkci, která formálně se dá napsat jako součin funkce proměnné x krát funkce proměnné y, součin dvou funkcí jedné proměnné, tak ten trik z předchozího příkladu nemůžu použít, protože neintegruju přes obdélník. A tady uvidíme taky, jakou neplechu tam vlastně ta proměnná mez tom integrování udělá. No, ale pořád můžeme použít tu variantu Fubinovy věty, která je odvozená pro tento případ, kdy x je v pevných mezích a y je v proměnných mezích a integruje se, pardon, x-ko. A na ten vnější integrál se zatím moc nedíváme, budeme integrovat ten vnitřní. Tam integrujeme x, ale pozor na to, když se x integruje přes proměnou x, tak máme x na druhou lomeno dvěma, jo? Čili integrál x dx je x na druhou lomeno dvěma, ale když máte třeba, já nevím, a dx, tak máte vlastně kdyby konstantu a ten integrál bude a krát x. Jo? Důležitý je, jestli tady tohle je stejný jako tady tohle. Jo? V proměnné y by ten vzoreček vypadal takhle a tady tento vzoreček by vypadal, se to připíšu do proměnné y, na názvu proměnné pochopitelně nezáleží a ani na názvu toho parametru vlastně nezáleží. No, čili místo toho Ačka klidně můžu napsat parametr x, jo? To nebude ta proměnná, čili to hraje roli parametru. Jo? To znamená, že tady tento integrál překvapivě teda, i když zas až tak překvapivý to není, když to vidíme ve světlu tady toho vysvětlení, integrál z x bude x krát y. Od 0 do 1 minus x a dx, tak já to dx nebudu psat až tam nakonec, napíšu to sám. Takže se dosadí nejdřív horní mez, to znamená, teď si ještě musím pamatovat, za co dosazuju. Jo, dosazujeme za to y, takže za y dosadíme 1 minus x minus x krát 0, to je 0 dx. Takže integrál od 0 do 1, když se to tady roznásobí, tak máme x minus x na druhou, to se dobře integruje, integrál z xu, teďkom integrujeme už přes tu proměnou x, jo, čili teďkom už to bude, to x na druhou lomeno dvěma. Integrál z xu na druhou je x na třetí lomeno třema. Od 0 do 1, to znamená 1 polovina minus 1 třetina minus 0, 1 polovina minus 1 třetina je 1 šestina. Když chceme spočítat xovou polohu těžiště, tak musíme taky spočítat ještě obsah, to je tedy jednoduchý, to je 1 polovina jednotkového čtverce, nebo jedna strana krát druhá strana lomeno dvěma, obsah pravouhlého trojúhelníka a
xová poloha těžiště potom bude podíl 1 šestina lomeno 1 polovina. 1 šestina lomeno 1 polovina, to je vlastně 1 šestina krát 2, to jsou 2 třetiny. Pardon, 1 třetina. Já teď koukám, že to by vycházelo nesmyslně. To znamená, že tady ten trojúhelník má těžiště v jedné třetině. Tady někde. Jo? Ze symetrie i na ose y to musí být v jedné třetině. To znamená, že to je bod 1 třetina, 1 třetina. Bude to úplně stejně, jak kdyby se vzali souřadnice těch bodů. To znamená, já si tady udělám místo. X je 0, y je 1, to je tady tento bod, potom 0, 0, to je tady tento bod a 0, pardon, tento bod je 1, 0 a z toho se udělal aritmetický průměr. Jo, mám tři čísla 0, 0, 1, z toho aritmetický průměr je 1 třetina. Jo? Proto taky z střední školy, možná víte, kdo probíral analytickou geometrii, že těžiště se počítá tak, že se vezmou ty vrcholy a zprůměrují se. Jo, tak to je sice pěkný, ale to vlastně odpovídá trojúhelníku, který má vlastně veškerou hmotnost smrsknutou v těch vrcholech. No, když to reálně máme většinou trojúhelník, který je placatý, třeba uřízlý z kusu lamina, to znamená, který má spojitě rozloženou hmotnost. Jo, a tady ten výpočet dá se napsat i pro úplně obecný trojúhelník, nejenom pro tady tento pravouhlý, ale i pro úplně obecný trojúhelník a ukazuje se, že to vychází na stejno. Jo, když máte z nějakého materiálu vyřízli takhle trojúhelník, tak je to, co se týká polohy těžiště, úplně stejná situace, jak kdybyste třetinu toho materiálu smrskli do tohoto vrcholu, třetinu do tohoto vrcholu, třetinu do tohoto vrcholu a studovali vlastně jenom trojici hmotných bodů. Tak další příklad je velikost tlakové síly na přehradu. Nějakou jednoduchou. Jo? To znamená třeba obdélníkovou. Hloubka H, šířka by mohla být B. Sem si umístím soustavu souřadnic, nějak ať se mi to dobře počítá. V nějakém místě budu mít tlak, který je daný tady k touto hloubkou, vynásobenou hustotou a tíhovým zrychlením. Tak mi by se možná hodilo, aby ta hloubka byla přímo nějaká souřadnice, přes kterou budu integrovat. Jo, třeba y a ať to je teda pravotočí, nebo ať to je jenom něco, co vznikne po otočením té soustavy souřadnic, jak jsme ju zvykli psát, xy, tak tady tohle to vlastně otočím o 180 stupňů, dostanu takovouhle souřadnou soustavu, tak potom, když tady tohle to bude lícovat s osou x, souřadnou soustavu si můžu zvolit, jak chci, tak tady ta hloubka bude přesně y. To je hloubka v tom jednom bodě, já to potřebuju sumovat teďko přes celou tu hráz přehrady, která, no, tady si můžu představit, že to je nějaká hráz přehrady, zatím je voda a ta přehrada drží vlastně tlak té vody, takže ještě jednou, hloubka krát hustota krát tíhový zrychlení dává tlak a já potřebuji teď ten tlak vynásobit plochou, když si tam představím nějakou malou plošku o obsahu delta S, tak ten příspěvek té síly, nějaký třeba delta F, dejme tomu, by byl tady tento. Když potom chci celkovou sílu, tak to musím posčítat, to je nepovedená suma, tak to musím posčítat. A když to chci posčítat nekonečně jemně, jo, spojitě přes celou tu množinu, tak to musím posčítat dvojným integrálem přes celou tu množinu.
V případě té obdélníkové množiny, tady mám konstanty rho krát g, ty se dají vytknout a zůstal mi tam dvojný integrál z y dx dy. No, to je vlastně podobná situace jako tady, jenom je to s proměnou y. Jo? Vyjde y-ová poloha těžiště, pokud se ten integrál přes tu množinu, m mám označenou, vydělí obsahem té množiny. Já tady vyšrafuju, ať to je hezky vidět, je to obdélník, obsah je b krát h a vyjde y-ová poloha těžiště. No, obdélník, kde má těžiště, to my víme, ve středu, čili y-ová poloha těžiště bude v polovině hloubky, to znamená h půl, čili tady musí být h půl. A to znamená vlastně, že ten integrál má mají bez počítání. Jo, ten dvojný integrál bude h půl krát b krát h. Jo, a tady jde taky vidět, že vlastně ten obsah, když se vynásobí tlakem v místě, kde je těžiště, tak vyjde celková síla, která působí na tu hráz přehrady. Jo, tady když obecně nebudete psát b krát h, ale když tam budete psát obsah té hráze, tak vlastně tohle to bude fungovat nejenom pro obdélníkovou hráz, ale pro hráz libovolného tvaru. Jo. Jenom je potřeba teda vědět, odkud se vzalo tady to h půl, to není polovina hloubky, jo, to je poloha těžiště. Jo. Přesně tady z tohoto důvodu. Tak a na závěr si počítáme působiště tlakové síly na třeba obdélníkovou hráz přehrady. Zase si šikovně naorientujeme osu x, osu y. No, to si vypadá nešikovný, že ta osa y směřuje směrem dolů, ale to je proto, abych tlak v hloubce, kterou potřebuju, určil tak, že vezmu y-ovou hodnotu, y-ovou souřadnici toho daného místa. Jo? Čili tlak potom bude y krát rho krát g, když tady bude nějaká ploška o velikosti delta s, tak síla, která na ní působí, bude delta s. Když chci mít zjištěný, jaký to bude mít otáčivý účinky vzhledem k nějaké ose, která je v hloubce y 0, tak prostě to vynásobím tady touto vzdáleností, krát y minus y 0 a budu mít otáčivý účinky té síly. Úplně stejně to bude fungovat i třeba pro plošky, které jsou tady pod tím. Je to, kdybych tady měl třeba osu otáčení, tak tady jedna, tady druhá síla, jak kdyby houpačka, jo, když působím směrem dolů, tak každá ta síla má jiný otáčivý účinky, že se to snaží otáčet jiným směrem a ono taky, když bych tady měl třeba takhle osu x, tak tady x jednou před a jednou za tím bodem otáčení, to znamená, že jednou by ten člen byl kladný, jednou záporný, funguje to. A tady tohle z toho já potřebuju posčítat přes celou tu plochu té hráze a dostanu celkový otáčivý účinky. Jo, když to posčítám nekonečně jemně, jo, čili ne sumou, ale dvojným integrálem, tak to budu mít přesně pro spojitě rozloženou, spojitě proměnou veličinu a když to y bude, nebo to, když to y 0 bude přesně v hloubce, kde je působiště té tlakové síly, tak ty otáčivé účinky budou nulový. To znamená, že tady tohle je ta podmínka, z které já určím teď, co potřebuji a integrujem přes tu moji množinu. Tady bych třeba nejdřív mohl to rho a g, to jsou konstanty, tak ty vytknu ven a můžu potom celou tu rovnici tím rho a g vydělit, čili vidíme, že na tom rho a g to vlastně ani záviset nebude. Tady když roznásobíme tu závorku, tak máme dvojný integrál s y na druhou
minus dvojný integrál z yc krát y. A to yc to je konstanta, tak to se dá zase vytáhnout sem ven před ten integrál. A celý se to tady má rovnat nule. Když tady toto převedu na druhou stranu té rovnice, tak tam to bude platit takhle, rovná se. A teď pro to yc to je vlastně tam jednoduchá rovnice, protože stačí tím členem, který mě tady zavazí, já si to trošku, smrsknu. Tak tím členem, který mě tam zavazí, tak to bude potom stačit vydělit. Jo, čili yc bude dvojný integrál z y na druhou dx dy lomeno dvojný integrál z y dx dy. Ten dvojný integrál z y na druhou, ten jsme už vlastně počítali přes obdélník, ale ten obdélník byl jinak položený v soustavě souřadnic. Teď to vlastně mám tak, že mám x, y, to y je od 0 do h, to x je od 0 do b. No, ono je to sice teda pootočený o 180 stupňů, a když si to teda pootočím do toho, do té polohy, která je pro mě možná příjemnější v tom smyslu, že jsou na ňu víc zvyklí, tak máme tady tohle. Jo, čili ten dvojný integrál z y na druhou, dx, dy, přes tu moji množinu, m, přes kterou to integrujeme, tak ten se dá napsat jako integrál z jedničky na intervalu od 0 do b krát integrál z y na druhou na intervalu od 0 do h. A tady to bude dy. No, vlastně je to úplně stejný jak ten úvodní příklad, jenom jsou jiný ty meze. No. Integrál z jedničky je vlastně délka toho intervalu, takže tady vlastně jsem to mohl i v tom úvodním příkladě napsat rovnou. Integrál z y na druhou je y na třetí lomeno třema. Meze jsou od 0 do h, čili máme b krát h na třetí lomeno třema. Integrál z y, když se vydělí obsahem, to bude tady k b krát h, protože mám obdélník o straně b a h, tak vyjde ypsilonová poloha těžiště. A protože pro obdélník tu ypsilonovou polohu těžiště znám, to je v půlce h půl, tak vlastně ani není co počítat a můžu hned napsat, když se to tím b krát h vynásobí, že ten dvojný integrál z ypsilonu dx dy bude h na druhou lomeno dvěma krát b. Jo, ale kdo chce, tak si to může pochopitelně přepočítat i tady, jenom místo dvojky bude jednička. No, tady potom taky bude jednička, čili tady potom nebude y na třetí lomeno třema, ale tam bude y na druhou lomeno dvěma a vyjde opravdu teda b krát h na druhou lomeno dvěma. Jo, přesně tak, jak mám tady. A ypsilonová poloha těžiště potom, ne těžiště, pardon, působiště té tlakové síly, tak bude b krát h na třetí lomeno třema lomeno b krát h na druhou lomeno dvěma, to znamená, ty bčka se zkrátí, to h na druhou se taky zkrátí, ale jenom částečně proti tomu h na třetí, takže vychází h na třetí, pardon, h lomeno třema krát dva, dvě třetiny h. No, to znamená, že to těžiště bude ve dvou třetinách hloubky. Tak toto je ke cvičení všechno, je to jenom takový mírný exkurs do té problematiky výpočtu dvojního integrálu a jeho využití. Mnohem důležitější, než umět ten dvojný integrál fyzicky potom reálně počítat, tak je vědět, kde se využije, čili na to byla zaměřená víceméně ta přednáška i ten domácí úkol k přednášce. Tak já vám přeju hodně zdaru při postupném už zakončování toho předmětu a pokud teda se vám to dnešní cvičení zdálo krátký a máte třeba ještě nějaký prostoje, tak se koukněte ještě jednou na přednášku k 12. týdnu a zkuste si trošku líp poznat ty programy na numerické řešení
diferenciálních rovnic, takový ty JavaScriptové programky, kde si člověk zadá diferenciální rovnici a dokáže naklikáním počátečních podmínek vizualizovat jednotlivá řešení. Zkuste si to třeba pro rovnice, s kterými jsme se setkávali v průběhu semestru, ať už to bylo ve cvičeních nebo v domácích úlohách. Zkuste si namodelovat, abyste viděli teda, jak se ty veličiny, které jsme v těch diferenciálních rovnicích zapisovali, jakým způsobem se vyvíjejí. Jeden příklad za všechny, měli jsme třeba růst, který byl úměrný množství, kolik ještě chybí do nějaké maximální délky. No, takže když by třeba maximální délka byla rovna 1, potom má x smysl teda kreslit na intervalu od 0 do 1. Do jedničky, takhle. Když by ta konstanta uměrnosti byla třeba žádná celá 0,2, tak tady si můžeme vizualizovat, jak bude vypadat to řešení. No. Když bychom ten koeficient snížili, tak si můžeme rozmyslet, jestli to bude, jestli to dopadne tak, že ty křivky půjdou třeba k té rovnovážné poloze, jedna, k té maximální poloze jedna, jestli půjdou rychleji nebo pomaleji, tak když si člověk něco typne a potom si to nechá vykreslit, tak vidí rovnou, jestli ten jeho typ byl správný nebo ne. No, když byl, tak je to prima, pokud to nebylo střílení naslepo, pokud to byl kvalifikovaný odhad nějak, který by se dal slovně zdůvodnit. No? A pokud teda se ten systém začne chovat jinak, než očekáváte, tak to je ta správná chvíle pro přemýšlení, aby člověk zjistil teda, jestli ten jeho odhad byl špatný a potom si rozmyslet proč, nebo jestli třeba ten model má špatně nasimulovaný, anebo jestli je ten zakopaný pes ještě někde jinde. Jo, tak tohle to je taky třeba způsob, který celkem dobře rozvíjí matematické schopnosti a schopnosti využívat tu matematiku v podstatě kde nás napadne, že? Protože kde nás napadne, tak tam všude nás zajímají nějaké veličiny a jestli něčeho hodně nebo málo a jestli se něco mění rychle nebo pomalu. No a matematika a když se něco mění, ať už rychle nebo pomalu, tak diferenciální počet, tak jsou ideální nástroje na nějaký kvalifikovaný prozkoumávání tady těchto dějů nebo jevů. No, takže ze cvičení se pro dnešek loučím a budu se těšit se příště.